Opakování učiva, strana 3, cvičení 2. Přečteme si zadání. Do rámečku doplňte chybějící čísla a vypočítejte. Máme zde vždycky dvojici příkladů. Nahoře je příklad a dole je jeho obdoba s rozkladem přes desítku. Takže kdo neví i hned, kolik je, 8 plus 8 může si pomoci s rozkladem přes desítku, kdy 8 a z té druhé osmičky si vememe, co nám ještě chybí do 10. 8 a kolik chybí do 10? 2. Osmičku tedy rozdělíme na 2 plus 6. No a teď vypočítáme. 8 plus 2 rovná se 10 plus 6 rovná se 16. Tohle, když dáme dohromady, 2 plus 6 máme 8, čili 8 plus 8 rovná se 16. Zkusíme si ještě jeden příklad. 8 plus 7. Kdo ví, kolik je 8 plus 7? Už to tam slyším, zatím to psát nebudu, protože si to zkontrolujeme rozkladem. 8 a 7 rozložíme na 2 do 10 a. 5 přes desítku, 8 plus 2 rovná se 10, plus 5 rovná se 15. Takže kdo říkal, že 8 plus 7 rovná se 15, měl pravdu, protože jsme to rozkladem potvrdili. Další už zkuste sami. Tady máme zase něco na odčítání. Zopakujeme si odčítání. 12 minus 9, kdo to neví i hned, může si pomoci rozkladem, ale zase budeme ubírat nejdříve k desítce. 12 bez kolika se dostanu na desítku bez dvou. Devítku rozdělím na minus 2 minus 7, takže budu postupně odčítat. 12 minus 2 rovná se 10 a ještě minus 7 rovná se 3. Takže 12 minus 9 rovná se 3. 12 minus 4, víte? Počkám chvíli. Jasný, rychle, rychlí počtáři. Zatím si to budeme jenom pamatovat a zkusíme to zkontrolovat pomocí rozkladu. 12 minus, kolik se dostanu na desítku minus 2, čtyřku rozdělím na minus 2 minus 2 a postupně odečtu. 12 minus 2 rovná se 10, minus 2 rovná se 8. Takže ti, co říkali, že 12 minus 4 rovná se 8, měli pravdu. Takže ukázky máme za sebou, teď už se puste do práce sami.